No, chytej. Jdeme teda zpátky domů, nebo? Jdem zpátky, jenom naberem vodu ještě tady, to jo. Až budem u domu. Bereš žel... U, kamo? Máš maso? Mám tady hvězdu. Tak nejde. Mám maso. Kamo. Co? Scipáku jeden. Scipni! Sráč jeden. Mám ho, kámo. Dívej, mám jeho hlavu. Kdo cipí, že kámo? Dívej, kámo. What the fuck? Kámo, tahle ta hra je úplně ujetá na ty hlavy. Je, no. Nebudu si brát žraloče ani želvy, já se zmenu mé radčí hlavu. Pojď nabrat tu vodu. No, ta, jo, ta voda je s tím. To je z deště, takže teďka je dobrá chvíle na to. A nemáme klacíky, kámo. To je ten problémíček trošičku. Nemůžu to nabrat třeba z toho moře a vyvařit to? Mhm. Teda, kokot. Počkej, jak to tady postavit? Kamo, tady? Sbírač smůly, hosty. Mám další maso. Yes. Oh, zombík! Tady to mám, sbírač vody, kámo. Zombík. Tady za stromem. Pojď, dej sem klacek. Já si ho nevšímej. Potřebujeme sbírač vody, kámo. A půjdeme ještě pro ty... Půjdeme ještě pro ty další krunýře. A klacky potřebujeme, hodně klacků. Oh, jsou tady u nás, kámo, pomoc! Kolik je? Dva! Počkej, už já nemám staminu. Kde seš? Jdu po tobě, obkruž to. No, pojď za mnou. Ty svině. To, ty jak skáču. Ježiš. Oh shit. Na speedy. Dobrý, ten je mrtvej? Tam aspoň bude maso. Hajzle. Cipí. Svině. Hajzl. Spider-Man, zasranej. Zabij ho. Dáme si večeři. Večeře je na mě. Ber toho typka, ber ty jeho končetiny. Až tady byla ta týpkyně někde, ne? Tady je. Vezmu ji. Kohínku. A nemůžeš vzít to? A je to tělo? Tam je nejvíc masa. Ne, to nemůžeš. Kamo, máme první sbírač vody. Nice. A můžeme jít pro ty krunýře ještě dál. Mám ještě jeden u sebe, ten krunýř. Počkej, zapálím oheň. Yes, zapal to. A opečem to všechno. Ježíš, všechno tam hoď. Jsi šel z dalšího zombíka? Ne. A, hořím. Bacha, to bude strašně. Co děláš? To píči, kurva. Kámo, ty jsi reálně zase vejstnul tolik masa. Jo, já to nemůžu, že to je tak na piču kontrolníků, vole. Au, ty hajzle. Co je? Mám zapil, vole. Promiň. Ale mám hapka, kámo, jak cipnu. Dej si pálenku. Pálenku. Buz, jo, jsem mám dal. Jo. Ty pičo. Mám zajebé, vole. Tak další oheň. Ty na tom klacku. A upekla se noha. Nice. Jo. Teď jsou ještě další dvě, dívej. Nice, kámo, opečený steak. Tam mám všechno, kámo, co mám. Dá se tam dát i to tělo? Nevím. Jo. To zhoří spíš. Myslíš? To spíš spálíš, vidíš? Ty pič. Přidám do kutle, ne? Pojď, už jest, kámo. Už jest, můžeš jest, kámo. Já už mám, jsem se najedl dost. Pojď pro ty klasiky. Musíme tady všechno dostavit, ať jsme ready na všechno. Nice, kámo, můžeme sušit, dívej. Au. Dobre. To zhoříš? Málem. Ty už hořel jsi. A hoříš furt. Nehořím. Hoříš. Kámo. Já tě vidím, že hoříš. Ty jsi zničil? Co zas? Ten sbírač vody. Já jsem nezničil nic? Zničil si sbírač vody, kámo. Jak padal ten strom. Kámo, tak já si za to můžu, že to padá na tu stranu, vole. Musíš to sekat vždycky prostě na tu stranu, na kterou chceš, aby to padalo. Chápeš? Mohl bych, ne? No, tak postavím další sbírač vody. Sbíráme vodu. Ne! Kámo! Ještěr! Dinosaurus! No však jo. Pojď po něm. To jsem chtěl zajebat. A už jsi jeden. Nehrozně rychlej. Ty mi utíkat nebudeš. Kámo, on zdrhl. Kámo, on zmizel. Já jdu ještě pro ten další krunýř.
tak běž, já nasekám styky aspoň. Musíme prostě vysekat ty stromy v okolí našeho domu, ať prostě nám to nepadá na ty věci. Nebo nesekat v okolí našeho domu. Zombík, do piči! Ne. Já si jsem mrtvej. Jsi až prdel, ne? Já jsem kousek od baráku, vole, mě našel ten zmrt. Tak vylez nahoru. Dobrý, vylez zase návrh. To je šulin, kámo. Nezapomeň, že na, jako za tebou může vylist, jo? Jsme ho neměli, kámo, nechat zdrhnout, on nám očekoval barák a ví teďka, kde jsme. Hoď tam bombu. Kámo, možná se nám chytí králík do pastí, počkej. Nemůžu tam ještě jít. To je pode mnou, můžu na něho skočit? No jakoby slaň se a zabijem ho, pojď. Co dva ale? Tretiny štěr! Mamo! Hajzla. Kámo, tady je, pojď po něm. Počkej. Tady je hajzla. Beru ještěra. Pojď tu stráč jeden, tvoje nohy budou dneska na mým táce, vole. Ještě ne tady byl nikde. Mám zuby. Ještě ta, ženská, ta ženská zdrhla. Co svině ale kámo, já zrovna když jsem... Nezapomeň, že když tady budeme mít mrtvoly, tak to bude lákat ty zombíky. Tak bychom to měli spalovat. Stejně tak, a i když sušíme tady tyhle ruce, jo? Ale ono to dává strašně moc hangru ty ruce zároveň, víš co? No tak risk. Je zisk. Přesně tak. Pojď měli oheň a zapálíme to. A necháme to zhořet. To je plný ty klády tady už. Shit. Kamo to nechce pálit. Máme další sbírač vody. No už to zapálený. Ja? Nice. Můžeš zhořit to. Zase tady tmá jak v piči. Kam dívej, co mám. Ice jeden. To je? Teď kohni. Stejně to nevidím. Tak pojď do ohně. Zapal si. Dej elko, dej elko. Vidíš? Ha. Hajzle, no. To je spíně. Máme to králika furt? Co? Máme to králika furt? Jo, je máme, tady. Máme. Proštuduj si to. Tak si. Kamo, proštuduj si tu knihu. Držák na zbraně, rám na kůže. Máš neomezený zapalovač. Kosti. Jo, máš neomezený zapalovač. Dobrý. Vlastní zdi. Altánek. Plošina. Máme docela dost dřeva teďka, ale jako no. Jo. Ale nevím kam to dál. No právě. Máš klacíky? Nemám právě. Kolik potřebujeme na tady ty blbosti? Tady potřebuješ... 16, myslím, už 6. Oh shit. Tady potřebuji na tohle, dívej, já udlám tady ten držák. Držák toho a dáme to rovno do toho. Držák klád. Počkej, musím to ještě otočit jednou. Tak. Pojď a 16, 16 klacků. A tady nám chybí už jenom jeden. Tak jdem sbírat, ale nevím, kde ho nenajdem, protože tady jsem to vysekal okolo. Právě, to je jakoby... Tma. Potřebujeme klacky, ale já se docela bojím takhle do té tmy jako vejít. Neboj se. Tak jo, ty mě ochráníš. Jo, přesně. Musí něco být. No, zombík tady bude. Bubák tady bude. Vždycky jsem pověz tu kůži, jo, na tady, tenhle. Ok. A další králík! Mám 6, kámo. Máme dalšího králíka, kámo. A já mám zbytek těch styků. Nice. Rovnou podepři zase tu past tady. Pojď podepřit tu past tady. Už mám druhého králíka. Ty vole. Je ti zima, jsi promočen. Jsi pomočen. Tady vyskládej ty kůže, jestli máš nějaký. Kámo, potřebujeme oheň. Právě. Tady můžeme i sušit maso, kámo, anebo ho prostě jenom pověsit. Co? Umřu. Umírám. Ne. Oživuj tě. Ha. Kámo, v Minecraftu umírám já a tady umíráš ty. Chtěl by to udělat přístřeší, kámo, na to pod toho. No právě. Počkej, já zkusím něco najít, jo? Co by tak mohlo... Oh, to jsou ti svině!
Kde? Vidíš ho ostačkou. Běží jou. Ty jsou zombici, kámo. Navrch, pojď navrch. Jdeme navrch. Tady nebudu ani chvílku. Zasudla teda campfire tady nahoře. Oni reálně mají torčky, vole. Fakt? No tak to je hard, vole, to je ta hard. Verses. On tam běžel s torčkou, kámo, ten svíňák. Počkej, já zkusím najít něco na ten campfire. Já se taky, no já už umrznu zase. Kámo, já se zmrznu. Než umírám. Jo? Jo. Musíme k tomu campfireu, kámo, risknem to, pojď. A tady, kámo, dej Cčko a tady si to můžeš uložit. Počkej, Zetko, můžeme spát, pojď. Jdem spát. Jo, jeden. Vidíš, uložit. Safe. Je to savenutý, kámo. No. Sběrače vody, už mám nějakou vodu, pojď se napít, kámo. Ještě by to chtělo tady sníst. Ještě, kde to je? Kámo, my jsme zase přišli do campfire. Počkej, to si myslíš, že, myslíš, že nám ho rozbili? Možná. Hej, uděláme ten campfire asi tady pod tím, ne? Někde. Jo, jo, asi jo, to by bylo fajn. Tady, pojď, tady. Dvěj. A udělám nějaký fakt jakože velký a hezký, takže semka. Jo. Jo, takže tři klacky, dva kameny. Už jenom dva klacky. Jdu pro ty klacoše. Jdeš pro ty klacoše. Já pozběrám trošku víc těch styků. OK. Já musím ještě si vzít něco na jídlo, ty vole, taky umírám. Tady tohle je klacek na klacky, jo? Tady jsem kadávej klacky do toho. Jsi to nezapálil ještě? Ne. Bylo by fajn už zapálit ty ruce, co? Já nemám žádný jídlo už, ale. Kouku se dobře rozpršil. Jo no. Nech mi to, já mám taky hlad. Jo kámo, tady máš průvodce přírodu a tady máš to, co už jsme zabili a co ne? Jo. Najdi Timmyho. Najdi jídlo a uvař ho, postav si tábor, najdi pohřešované pasažery z letadla. Jo, tak to už jsme našli. Tady máme to do list, kámo. Stav. Trpíš infekci, velej se pomocí aloe. Máš aloe vera? Mám. Dáš mi, prosím tě. Jak ti ho mám dát? O, dropni mi to někam. Nějak. Dej si to do ruky a dej Gčko. No já si to nemůžu dát do ruky, tady mám buď eat, anebo kombajn. Či já si vezmu pálenku a vezmu si tohle. Jest a mám molotov, kámo. Máš molotov? Jo, dívej. Pustě. Objevujeme. Nechceme zabít králiky, tak je potom. Co? Nechceme potom zabít ty králiky. Bylo by to fajn. Ale první tas nějak nazbíráme, ne? Jo. Či kámo. Dívej, co mám? Já jsem to vylepšil, tu sekeru. Co? Co jsi ti udělal, vole? Dej si sekiru a tu látku a zkombinuj si to. Ty máš ptáka na ruce? Co? Kámo, a ta sekera může hořet. Počkej, cože to mám dělat? Sekeru a tu látku? Jo. To máš takovou torč jenom. No a to pak může hořet aj. Jo, to může aj hořet, kámo, pak. Však to máš takovou torč? Yes. A mám aloe vera. Nice. Sníst. Je, jak jsi chytl toho králíka? Do té pasti, že jenom? Do té pasti, no. Dívej, on tady vždycky bude v té pasti takhle. Že ta past sklapná bude v té pasti a pak to dáš jenom takhle do té klícky. Máš nějaký klacky, že bysme to semka dali? To je na šutry, vole, ne na klacky, ty degešu. Na klacky? Teda na šutry? Na šutry. Aha. Jsem na klacky ještě něco. Ale pták. Já ty to kraftíš tím Bčkem. To. Okay, kde to je? Storage, že? Jo. Tick holder, mám ho. Dám ho tady třeba sem. Mám tady vedle. Počkej, když. Tohle zkombinuje. Mám tady stick holder, ok, nice. Počkej, co to je tady tohle? Čím to vůbec je? Kámo, a jo, já už jim nechci dávat věci. Jak? Máš tu mističku v inventáři, že jo? Jakou mističku? Pojď sem. Počkej, pozbírám ještě to. Klaciky. Jo, teda, metal ty. No, tady dáš pravým a tam si dáš jakoukoliv věc chceš. Já si tam dám třeba tu smůlu. Dívej. A tady si to můžeš vzít. A mám dát kombajn? No.
Víš, a teďka si to můžu takhle vzít. Na tácku to máš, vole. Na tácku. Na stříbrném podnose, takzvaně. Na cínovém podnose. Ano, na cínovém podnose. No, to jsme měli. Nouzi oklacky teda už nemáme. Pojď pozbírat styky ještě nějaký. Jo, sekáme už mám. Co tady je. Yes, pes. Zaplníme ty dva, ty holdry. Zasraný plas. Co jsem? Sráč jeden. Tak na něj, pojď sbírat styky. Mám ho, v klidu. A věším ho. Máme dva kámo už. Zatím není nouze o materiály, ještě ty šutry by to chtěl nazbírat. A docela by mě zajímalo, jak si jako tady vytvořit trošku něco jako lepšího. Pojď sestavit kost, teda kož na kosti. A ještě sbírám šutry. Ty vole, ty jsi to všechno vyžral, ty styky. Tak a tady máš kož na kosti, tak tam hodně si máš nějaký. Já si udělám baráček vedle tebe, ty vole, nebo kousek od tebe, na to na stromě. Jo? Tady na tomhle si udělám asi, na tom velkým. Tak chceš udělat blueprint na strom? Či bysme to propojili rovnou aj? Propojili? To je daleko. To se dá propojit, počkej, sleduj, ti to ukážu. To je daleko. Kámo, to je daleko. Já ti to ukážu, nech se překvapit. Diego. Okej. Tak. Yes. Já se tam zkusím dát kámo campfire, vole, jestli mi to. Jestli mi to neodejde. Kámo, tak teďka jsem zjistil jednu věc. Jakou? Koukej na to. Vidíš to? Co? Dívej kámo. Vidíš to? No to chce jakoby... No? Nějak. Trošku... Ne. No to je na hovno. Tady, tady není jakoby místo na to, ne? Já to si tady postavím campfire, kámo. Ale uvidíme, jak jestli... Oh shit, kámo! Co? Tak to až uvidíš. Já se nemůžu dát bonfire. Ne. Ale campfire malé můžu. Nice, kámo, se můžu dát malý campfire. Dá se vycraftit tady postel někde. Tady máš furniture. Custom foundation, custom floor, custom roof. Pustě si udělám nějaký větší kámo potom. Small bed, oh shit. Není tady někde... Potřebujeme kámo zabít ty králíky. Ale až budou čtyři. No. Potřebujeme 10 klad a 6 provazů. 10 klad? Máme tady 3 zatím. A 6 provazů. Ne kámo. Promiň. What? Nic se nestalo, v klidu. Jsi to viděl kámo, ale. Nic. Jasný. Až kolik nám to ještě chybí? Ještě 4 klády. To je čuchám k prdeli kámo, Čucháš v prdeli. Co je ten strom? Vidíš to taky? Joro nám to ukazuje jako, že se můžeme vyspat až za chvíli, vidíš? Ten měsíc. Kámo, já tady vidím listí sami. Jo, taky vidím listí, no. Tf. Sám je to nějak... jakože... Sere. Dá se to nějak odjebat? No to nevím. Ale se bych tady tenhle domek zničil, ne? A měli bysme tam ten hranatej. Ne, to je můj. Co? Víš, že důležité je přežít a nehádat se o to. Oh, slyšel jsi to? Hello there. Kde? Pod náma. Pojď, to neposouvá vůbec. Neposouvá, no. Yes, můžu spát. Pojď spát. Kurva, tady hovno vidím, vole, kam to mám narvat. A jo, špatný barák. Kde jsem, vole? Kamo, reálně, jsi slepej. Každopádně, abych zničil tady tenhle strom. To. Tam tu budku bych nechal jako záložní a budeme doma stavět ten náš dům. Kam nám to rozbije úplně všechno, ti říkám. Ne. Kamo. No dobrý, to chtěru. What the fuck? To co? Jebe ti? To no, co bylo? Nerozbilo. Kolo. Tak jdem stavět. What the fuck? Například bych nasekal nějaký, dívej, pojď sem. Já nemám pití, já se jdu napít. Se napij. Se napitej. A tady třeba, dívej. Počkej, kde?
Tady. No, kouký se zase. Tam, ok. No. Tady je takový pěkný místo, kámo, na to. Ukáž. Ukáž mi to desperado. Kámo, jo, to vypadá docela pěkně. Uvidíme na moře. Tak jo. Jdem stavět.